1, 2, 3, 4, 5, co z to Honzo, co z to Snět, ahoj kamarádi, nahrává to, tady Dago. Chtěl bych připomenout to svoje video nedávný, měsíc, tři týdny, ani nevím, finanční survival, finanční survival, kde jsem nakousl takové otázky z finančnictví a chci vás pochválit, to je arrogantní, poděkovat, chci vám poděkovat, že i tohleto téma vás moc zaujalo, nebo tohleto téma vás zaujalo, byly tam moc hodnotný komentáře, Dostal jsem na to od vás i několik otázek do mailů nebo třeba nějakých připomínek. Jsou strašně vděčný, že tady na tomto kanálu se nachází i zodpovědní lidi, kteří chtějí nejenom řešit, jak rozdělat ohně škrtadlem, což je samozřejmě důležitá věc, otázka života a smrti v určitých situacích. Nicméně my, tak jak jsme nuceni žít v tom systému, v té civilizaci přece jenom po většinu svého plodného života, tak musíme bohužel řešit i tyhle ty věci, které nám přináší ta civilizace a různý ty nebezpečí a různý ty rizikový, jak to říct, tu rizikovou budoucnost, která nás možná čeká a buď bude horší nebo bude lepší, ale je určitě dobrý být připravený jak mentálně, tak znalostma, tak i případně nějak ekonomicky. Takže moc vám za to děkuju, že i tady jsou takoví lidé, kteří se o tohleto téma zajímají, jak si udělat třeba nějaký finanční rezervy nebo hmotný majetkový rezervy. A chtěl bych dneska věnovat se jedné otázce, kterou jsem dostal od jednoho kamaráda, od jednoho z vás. Já jsem tam zmiňoval i zlato a občas jsem o některých videích zmínil, že je to poměrně dobrý hack na tu špatnou budoucnost, na věci, kdy se začne civilizace tak trošku prčít, bude velká třeba inflace, peníze budou ztrácet hodnotu nebo budou jiný problémy. Nicméně, když ta civilizace bude fungovat, tak to zlato je takový osvědčený prostředek, který tu hodnotu taky může ztrácet. Je to jenom o smýšlení lidí samozřejmě, ale ta minulost, ta dlouhodobá minulost lidstva ukazuje, že zlato přece jenom, prostě pokud máte zlato, je lepší ho mít než nemít. Vždycky za něho něco koupíte, nějaký základní oblečení, nějaký základní jídlo. Vždycky se najde někdo, kdo bude mít věci, které potřebujete a bude ochotnej je vyměnit za zlato, který třeba budete mít vy. Byť třeba zrovna to nebude ideální kurz pro vás. Tady je důležitý zmínit, to jsem chtěl ještě než začnu takhle, tohleto video bude o tom, jestli mám radši investiční mince anebo investiční slitky. Jo, jako to je takový věčný evergreen. To se hádají jak nadšenci zlata, tak nadšenci stříbra, jestli jsou lepší investiční slitky, to jsou takový ty plišky, nebo případně i cihly, když kupujete nějaký velký hmotnosti, anebo investiční mince. O tom bude to video, ale chci vám ještě říct jednu takovou zásadní věc, kterou jsem si myslím neřekl. Je několik přístupů k investování a jeden z přístupů k investování je, že se snažíte na té investici vydělat. Že prostě snažíte se levně nakoupit, ideálně to potom třeba vyčekat nějakou dobu, aby ta komodita, to, co si koupíte, tak aby získala větší cenu. V ideálním případě, aby narostla ta její hodnota víc než inflace a pak ji třeba prodat. Což je jeden takový přístup klasické investování a já ho samozřejmě uznávám, je to hodně zodpovědná věc, když se člověk takhle sám o sebe snaží postarat a nespolíhá třeba na nějakou almužnu od státu, na nějaký důchod, aspoň částečně se snaží zabezpečit i takovýmhle investicema. A konkrétně to zlato beru trošičku jinak. Já osobně beru zlato jako zabezpečení na fakt špatný časy, kdy třeba člověk bude muset přežít pár týdnů, měsíc, půl roku, rok, dva roky, o to nejde. Ale nějakou nutně přechodnou dobu bude muset přežít v situaci, kdy fakt jako třeba peníze nebudou mít cenu, bude člověk někde v pohybu, bude muset utíkat nebo se přesouvat a fyzicky zlato ve formě nějakých slitků nebo mincí nebo i v nejhorším případě i šperků, tak bude jedna z mála možností, jak si třeba vykoupit svobodu, že vás pustijou někde přes nějaké hranice, přes nějaký kontrolní bod, že vás pustijou z nějakého vlaku s vězněm a že vám někdo dá jídlo, že vás na 2-3 dny schová, byť třeba bude hodně riskovat, tak v tomhle tom já vidím ten potenciál toho zlata pro případný špatný časy. Nicméně minulost ukazuje, že pokud bylo použité zlato v těchto situacích, tak za něho dostanete té protihodnoty daleko, daleko míň, než když jste ho nakupovali. Já jsem s tímhletím úplně v pohodě smířený
A říkám, beru to jako hack na záchranu života nebo na nějaký velký usnadnění života, pokud člověk třeba bude fakt muset utíkat nebo cestovat přes půl Evropy v nějakých hodně rozbouřených dobách. Ale jak jsem taky třeba zjistil různýma hovorama a různýma dopisama a to, tak ne dost lidí si tohleto uvědomuje, jo? Tak si třeba říkají, že když dají, vymyslím si, mají 100 000 volných peněz, ukončí nějaký stavebko nebo něco a chtějí na to, za to nakoupit investiční zlato, tak si v ideálním případě myslí, že když bude nějaká špatná doba, nějaká velká krize, takže to jejich zlato se nějak brutálně zhodnotí a bude mít na jednou cenu třeba 300 000, 500 000 a nakoupí ho za to úplně, že si budou žít jak páni. Tak bohužel takhle to v těch krizích nefunguje. Každý se vás bude snažit odrbát, každý se na vás bude snažit vydělat. Takže vy za to zlato vždycky třeba nakoupíte někde na cestě ukryt, nebo večeři pro rodinu, nebo jídlo na týden, to není problém, ale pokud už budete muset dávat zlato za takovýhle věci nutný k tomu bezprostřednímu přežití, tak to bude pravděpodobně proto, že vás někdo bude pronásledovat, budete nějakým jiným způsobem ohrožení. A ti lidi, kteří kvůli vám budou riskovat, tak to bude schamtivostí a budou se na tom snažit brutálně vydělat. Takže nejde o to, že dneska třeba za zlatý prstínek, vymyslím si, byste dostali 50 bochníků chleba, vychází to, ani nevím. Ale v těch krizích třeba za zlatý prstínek nebo za množství zlata velikosti zlatého prstínku, tak dostanete třeba půl bochníku nebo čtvrt bochníku. A já jsem s tímhletím prostě smířený, beru to jako, že zlato v nějakým tím osobním majetkovým portfoliu je pro mě zabezpečení na ty nejhorší časy. Není ho potřeba nijak moc. Samozřejmě, kdo vydělává nějaký těžký 100 tisíce nebo těžký miliony a skutečně neví kam jako s penězma, tak ať si to dává jako do zlata neomezený množství. Samozřejmě, není problém. Každý podle své úvahy, každý podle svých možností. Nevím, jestli jsem to řekl na začátku, tohle není žádný investiční doporučení, tohle není žádná investiční rada. Já nejsem ani certifikovaný, ani vzdělaný investiční poradce, takže to, co vám říkám, tak jsou moje osobní pocity, jo, z toho zlata. Není to žádná investiční rada a než někam dáte peníze, tak se určitě poraďte s někým, kdo má na to vzdělání, kdo má na to nějakou certifikaci, kdo se oficiálně může zabývat nějakým investičním poradenstvím. Tady vám říkám své osobní pocity a rozhodně dle mých rád nijak neinvestujte nebo něco podobného. Takže to je první zásadní věc, kterou jsem chtěl říct do videa. Dáte, nevím, dneska 100 000 do zlata a nedivte se, když v té krizové situaci, kde fakt všem poteče do bod, tak za to zlato pořídíte daleko, daleko míň potravín, daleko, daleko míň ubytování, než byste pořídili dnes. Jo? Takže budete rádi třeba, že to vůbec seženete oproti jiným lidem, kteří v té chvíli takové štěstí mít nebudou. Já osobně jsem s tím smířený, že pokud půjde o pár týdnů nebo měsíců nějaké velké krize, tak to zlato bude spíš ztrácet hodnotu, nebo ono si ji podrží, ale ty věci toho bezprostředního přežití, jídlo, bezpečí, cestování, tak budou daleko, daleko dražší. Takže s tímhletím počítat a nesmí vás to překvapit, že budete muset dávat zlato relativně velké hodnoty i za relativně běžné věci, za relativně dnes běžné věci. To je první věc, kterou jsem vám chtěl říct. Mám pocit, že jsem mu ještě nikdy neříkal a považuji to za hodně důležitý. Nesmí vás to vystresovat, nesmíte se zlobit na ty lidi, kteří vás budou chtít odrbat, nechte se odrbat co nejmíň a takhle svět funguje. Takhle my lidi bohužel fungujeme. Tak, a teď k té věci, jestli investovat radši do těch investičních slitků anebo do těch investičních mincí. Já osobně mám radši investiční mince, zlatý, o stříbru se vůbec nebavím, to je pro mě, k tomu budu věnovat tomu úplně jiný video, ale jako stříbro pro mě není investice. Z mnoha důvodů. Zlato je super investice, protože může člověka zabezpečit v těch nejhorších časech, aspoň po nějakou určitou omezenou dobu. Já mám radši ty mince, a to ještě ne všechny mince. Mám radši, nebo já osobně bych investoval do mincí, které jsou skutečným platidlem, skutečným státem uznaným platidlem. To jsou různé pamětní mince, které vydává buď Česká národní banka, myslím si, že Česká národní banka, nebo Česká mincovna, nevím, jak se to přesně jmenuje, ale a jde tam o to, že je tam vyražená měna. Například ta mince, třeba jednouncová, to je 31 gramů, myslím, zlata, 31 celý něco,
tak je tam vyražená třeba cena 5000 korun. Nebo spíš 10 000 korun dneska to bývá. A ta mince v reálu, když si ji budete kupovat, tak dneska bude stát 55-60 000 korun. A je tam cena jenom 10 000. Ale je to státem uznané platidlo. Ono je to z nějakého důvodu ta nízká cena, že kdyby jednou ta cena toho zlata hodně, hodně klesla, tak pořád jako by to mělo tu cenu těch 10 000. A ta cena je tam proto, že ten stát zaručuje, že tohle to je jeho pamětní mince a ten stát, kdykoliv budete chtít, tak ji od vás vykoupí za tu nominální hodnotu, za těch 10 000 korun, které jsou na té minci vyraženy. A nebo můžete jít někam, kde vykupují zlato, kde obchodují s těma věcma a dají vám to tam podle nějakého kurzu, těch 55 000 korun, to už je na vás. Ale stát, pokud je to státem uznané platidlo, ta pamětní mince nebo nějaká výroční, tak to garantuje stát, že je to prostě platidlo a vždycky vám za to vyplatí ten ekvivalent toho, co je na tom vyražený. To samé platí pro všechny ostatní státy, třeba v Evropské unii, tak jsou pamětní zlatý mince nebo nějaký výroční, který mají zase cenu v eurech, je tam nějaká cena v eurech a zase v celé Evropské unii vám ty banky, který nějaký ty státní, tak vám vlastně zaručují, že kdykoliv tam tu minci přinesete, tak ji od vás jako vezmou a v podstatě ji vykoupí za tu hodnotu v bankovkách nebo prostě v té měně v těch eurech, která je na ní vyražená. Neplatí to pro všechny banky, asi když byste šli do nějaké komerčky nebo do nějaké české spořitelny, tak to od vás nevykoupí, musí to být nějaká větší banka. Nevím přesně, jestli jenom třeba ČES, jako státní banka nějaká, to si teď úplně z hlavy nejsem jistý. V obchodech s tím zaplatit můžete, je to oficiální platidlo, nicméně žádný obchodník nemá povinnost to od vás přijmout. Povinnost přijmout to od vás má ta banka. Ten obchodník ne, ale pokud ten obchodník tu, protože on ji taky nemusí znát, on nemusí vůbec vědět, že něco takového existuje. Ale pokud obchodník to zná a chce a vy tam přijdete s uncovou velkou zlatou mincí a chcete mu zaplatit za jídlo nebo za nějaký velký nákup prostě tou mincí, tak on ji může přijmout jako jakoukoliv jinou bankovku, vyplatit vám prostě zbytek a normálně se to dá do účetnictví a normálně funguje jako s platidlem. Samozřejmě, že by se zasmál, protože ta cena toho zlata má daleko, daleko v dnešní době vyšší hodnotu, než je ten nominál na té minci. To má sebou takovej zajímavý právní aspekt. Pokud máte tu minci, jak jsem říkal, že je na ní vyražená ten nominál, ta hodnota, budu říkat 10 000 korun, ať je to jednoduchý, tak je to státem uznané platidlo a ti obchodníci, kteří ji přijmou, tak tím neporušují žádný zákon. Můžou a nemusí, ale neporušují tím žádný zákon. A pokud vy máte cokoliv jiného ze zlata, zlatou plaketu, protože jsou ještě mince, které nemají ten nominál, říká se jim mince, ale není to mince v pravém slova smyslu. Je to nějaká pamětní plaketa nebo medaile, nebo je to na základě spíš jako šperků, než že by to bylo platidlo. A podle zákona tohleto nesmí žádný obchodník přijmout jako platbu, pokud nemá živnostenské list, nebo spíš koncesí, nevím, jak se to přesně jmenuje, ale asi koncesí na obchodování se zlatem, na výkup, nákup a prodej zlata. Na to musí být koncese a řídí se to puncovním zákonem v České republice, ve všech ostatních zemích, třeba v Evropské unii, tak jsou velice podobné ty zákony. A když si někdo myslí, že si kupuje nějaký stříbrný mince nebo zlatý mince bez těch nominálů a že přijde a že se domluví s obchodníkem, tak ten mu za to bude prodávat chleba, jak mi to tam někdo psal, že mu dá jednu stříbrnou minci a dostane za to 5 bochínků chleba nebo 10, nebo tak to je taková fikce, která se nikdy nestane. Ten obchodník nejenom, že ty mince nemusí znát, nemá povinnost je přijmout, ale pokud je to mince bez nominálu, je to v podstatě teda medaile nebo plaketa, není to státem uznané platidlo a pokud by tohleto obchodník od vás přijmul, jako protihodnotu, tak porušuje zákon. Porušuje zákon o účetnictví, porušuje puncovní zákon, je toho prostě spousta a spousta obchodníků si to rozmyslí už jenom z toho důvodu, že by to vůči ní mohla být nějaká provokace. Takže představa, že budu utíkat z České republiky s pytlíčkem nějakých mincí, většinou si lidi myslí, že stříbrnek a budu utíkat Evropou a budu za to na benzínkách kupovat benzín, budu za to v Albertech a v Teskách a všude platí za nákupy, nebudete. Jednak ti lidi to neznají,
ti prodavači, co tam jsou, jsou jenom zaměstnanci, ti vás prostě pošlou pryč, vůbec je to nebude zajímat, nebudou se tam s váma zdržovat, že tam fronta jiných lidí, kteří budou platit normálně penězma, nikdo se s váma o tom bavit nebude a porušili by i zákon. Nebudete platit medailema ani stříbrnýma mincema na útěku. Budete tím hrozně zklamaní a jak už jsem říkal v tom jednom předchozím videu, zkuste si to. Když pojedete na dovolenou a jestli jste natolik naivní, že investujete do stříbrných mincí, který ani nemají nominál, nejsou státem uznaný platidlo, zkuste si na té dovolené platit, kupovat za to benzín nebo tak. Buď se vám to nepodaří, anebo se hodně namluvíte, hodně navstekáte, hodně nasmlouváte a budete kupovat ty hmotné statky, myslím jídlo, benzín a tak, s velkou, ale s velkou ztrátou, než kolik se za tu minci dali. Ale zkuste si to, nemá cenu se o tom tady hádat. Vracím se zpět k těm mincím. Proč nemám rád zlatý slitky? Jednakže, jo, ještě ne, ještě vracím se zpět k těm mincím. V čem je ještě výhodný, pokud je ta mince státem uznaný platidlo? Je to prostě zlatá pamětní mince s tím nominálem, těch 10 000 korun. Existují právní předpisy, ze spousty zemí se nesmí vyvážet zlato, stejně jako do spousty zemí se nesmí dovážet zlato. Podlíhá celním předpisům, musíte to deklarovat, musíte z toho případně odvíst clo, záleží na každé zemi, jaký má celní předpisy, anebo vám to rovnou zabavijou. Pokud máte minci uncovou, která tam má na sobě ten nominál, má tam, nevím, 1 000 euro nebo 10 000 korun, je to státem uznané platidlo, tak to deklarujete, pokud to po vás někdo chce, tak to deklarujete v celním prohlášení, když překračujete hranice jako hotovost. Takže vy máte minci, zlatou minci, která má váhu 31 gramů zlata, jednu unci, má teďka na burze cenu, nevím, kdy to video uvidíte, 55, 57 tisíc korun, ale ona má nominál 10 tisíc, takže vy uvedete, že převážíte hotovost v hodnotě 10 tisíc korun, nebo v nějakým ekvivalentu dolaru nebo euro. Obrovská výhoda a je to právně v pořádku, musí ho vás s tím pustit. Záleží, jak která země. Některá země nepřipouští jako tohleto, ale ve většině zemí v Evropě to tak je. To znamená, že vy, když chcete odjet se svým majetkem a máte třeba 10 těch mincí, každá stojí 55 tisíc, kdokoliv, kdo vykupuje zlato, jako vykupuje tyhle ty mince na váhu zlata, na váhu toho ryzího zlata, tak vám ty peníze kdekoliv v Evropě v podstatě vyplatí, plus nějaký snížení 5-7% ten jeho zisk, ale vy, když odjedete s 10 mincema, překračujete hranice, tak je to 500 000, skoro 600 tisíc, ale v tom celním prohlášení, pokud to vůbec po vás někdo chce, tak deklarujete hotovost 100 tisíc korun. Jo? Protože taky kolikrát je třeba omezení hotovosti, že nemůžete převážet prostě hotovost nad určitý limit. Jo? Ale prostě ty zlaté mince, pokud mají, znovu říkám, ten nominál, tak se počítají jako hotovost. Pokud je tam 10 tisíc, je to 10 tisíc. Nikoho nemůže zajímat, že na mince to zlato, ze kterého je vyrobená, tak stojí jakoby komodita daleko víc. Pokud byste s tímhletím chtěli nějak zásadně počítat, tak vždycky si zjistěte aktuální celní předpisy, jak země, ze které odjíždíte, což je většinou Česká republika, Slovenská republika, nevím, kde se na mě díváte, tak celní předpisy zemí tranzitních, přes které budete projíždět, a země cílové, kam to chcete dovíst. Je to důležité, aby prostě jste, že ty informace zastarávají, celní předpisy se můžou měnit, ale tohle to je obrovská, obrovská výhoda zlatých mincí, které jsou státem uznaný platidlo, mají nominál. Neplatí to pro zlaté medaile. Ještě horší je to se zlatýma slitkama. Z nějakého důvodu lidi mají většinou radši zlaté slitky než zlaté mince. Zlatý slitek je takový obdélníček zatavený ještě v takové plastové kartičce. Ta plastová kartička funguje jako certifikát. Je tam číslo, sériový číslo, to samé sériový číslo je vyražený na tom zlatým slitku. Z nějakého důvodu to lidi mají radši. Ti obchodníci se zlatem říkají, že zhruba dvojnásobné množství se prodává zlatých slitků, třeba jednouncových, než zlatých mincí, třeba jednouncových. Je to taková psychologie, nevím, lidi to mají rádi a budou se o to hádat do krve, že prostě ty slitky jsou lepší. V dřívějších dobách to bylo takový trošku bezpečnější, že ta papírová kartička, ten plastový obal, tak je vlastně certifikát potvrzení pravosti.
bylo to relativně složitější padělat, takže většinou ty zlaté slitky se nepadělaly tolik, jako třeba zlaté mince. Zlatá mince je velice, velice snadno ověřitelná, jestli je padělek nebo ne, pokud někdo zná její přesné rozměry, její přesný obvod, šířku, tloušťku, to, co má prostě na sobě natištěný, samozřejmě a to. A to se dá, pokud tohleto ten obchodník ze zlatem, u kterého to chcete prodat, má, tak ani nemusí zkoušet, jestli ta mince je ze zlata nebo není. Změří naprosto přesně ty její rozměry. Měří se to na desetinu milimetrů, na setinu gramu, jo? Musí to být velice přesný. A je velký problém sfalšovat konkrétně zlatou minci, aby skutečně seděla do nějaké tolerance těch mincí, těch zlatých. Dá se to sfalšovat, ale jako kolikrát, když narazíte na falešnou minci zlatou, tak ti obchodníci někdy říkají, že je to taková rarita, která má třeba na sběratelském trhu potom častokrát vyšší hodnotu, než je nákupní cena zlaté mince jakoby investiční. V dřívějších dobách prostě bylo složitější padělat ty slitky, dnes je tomu přesně naopak. V Číně, tak jak začala ve světě poptávka po zlatu, tak začala poptávka i po padělcích a v Číně se na to specializovali. Razil tam obrovské množství padělku zlatých mincí, padělku stříbrných mincí a padělku těch slitků. Dneska si objednáte z Číny zlatý slitek, padělek, který je z mosazí, je silně pozlacený, takže i pokud třeba spektrometrem ho měříte, tak to ukáže jako zlato. Ne ve všech případech, to by bylo zase třeba na jiný video a to by vás možná třeba nezajímalo úplně ty podrobnosti. Ale je to v přesně stejném balení, jak je ten originál, takže pokud někdo se s tím nevyzná, že třeba když je obchodník se zlatem a prodává toho denně 5-7 kusů, tak to pozná, že mu někdo přinese na výkup padělek. Ale vy, pokud ho najdete v uvozovkách na ulici, tak to nepoznáte. Má to sériové číslo, je to stejně velký, je to stejně zabalený a většinou ten padělek je jako tlustější, jo? Protože on má menší hustotu, ta mosaz má menší hustotu než zlato, takže on, aby měl stejnou váhu, když se to zváží, aby měl taky tu unci, tak musí být, má stejný rozměr, stejnou ražbu, všecko a je trošku tlustší, aby prostě tam byla ta unce, ta váha. Já vím, že to je stejně složitý, že to jako nepoznáte, když je to zabalený. A pokud rozbalíte slitek z toho certifikátu, tak už ho většinou neprodáte, nebo ho prodáte s velkou slevou, že to někdo vykoupí jako zlomkový zlato. Protože je to prostě už zase porušený a ten obchodník to nemůže prodat někomu dalšímu, už to musí poslat jako zlomkový zlato k přetavení do nějaké slevárny prostě zlata. Abyste si dokázali představit, kolik těch padělků je, tak celníci říkají, že v podstatě do Evropy se dováží několik tun týdně replik, rozuměj, padělků, stříbrných mincí, zlatých mincí, historických mincí, zlatých slitků. Je to několik tun týdně, jenom do Evropy. A neříkám o celém světě. A to týden za týdnem jdou prostě kontejnery, a je tady na to trh. Někdo to kupuje, někam se to dostává. Lidi si to prodávají na aukrech a na různých takový ti jednodušší lidi třeba si to nechají pokoutně jako vnutit od někoho. Takže těch padělků je tady násobně, ale násobně větší množství mezi lidma než skutečného zlata. Takže je to velký problém. I pokud se s někým domluvíte, nebo pokud budete mít právě tu, jak to říct, budete třeba řezník, nebo budete mít konzervy na 10 let a něco se stane a budete to chtít prodávat za zlato, tak jak vy poznáte, že někdo vám dovesl slitek zabalený, bude říkat, jo, to mi babička koupila tenkrát k tomu k narozeninám a já teďka jdu prostě a chtěl bych od vás tady vozík konzerv za to a na tým určitě vyděláte, je to zlatý slitek. Pokud na to nemáte prostředky a ani nevíte, na co se dívat, nepoznáte, že je to padělek. U zlatých slitků samozřejmě odpadá, i pokud jsou praví, i pokud je kupujete u nějakého obchodníka, pokud jsou praví, tak tam odpadá ta možnost, že to můžete převíst přes hranice, bez rizika. Museli byste to nějak schovávat. Je to prostě už zlato a některé země třeba zakážou odvážení zlata, některé zase, pokud ho budete chtít dovíst, tak ho musíte proclit, že vám z toho vezmou 10, 30, 50% ceny. Není to tak jednoduché, jak když jsou ty mince s tím nominálem.
Samozřejmě pokud máte ten slítek zabalený, tak jak říkám, pokud se ten obal poruší, už to horko těžko prodáte, už to od vás buď nikdo nevykoupí, anebo s nějakou velkou slevou. A samozřejmě pokud převážíte minci, zlatou minci, která je ještě zabalená v tom plastovým kulatým obale, tak si to strčíte do kapsy a neřešíte to. A když to budete mít strčený zlatý slítek, tak přece jenom on se trošku jako mačka, je tam větší problém, že se to může prostě nějak poničit a přijdete vlastně o tu hodnotu, o tu pravost toho certifikátu. Tak jak jsem říkal o těch, že se teďka dováží to velké množství těch falešných certifikátů, tak spousta lidí si myslí, že ty slídky se daleko hůř padělají podle toho, že mají sériový čísla. Každý ten slídek má sériové číslo, je to natištěný i na tom certifikátu a je to přímo vyražený do toho slídku. Potom ještě jedna mincovna, prostě slévárna zlata, co vyrábí ty mince a co dělá ty slídky, tak vyvinula takovou speciální metodu, jak poznat, že ten slídek není falešný. Každý slídek, když se odlije, to je odlévaný, tak on má takovou prostě strukturu. Kdyby se člověk podíval hodně lupou, anebo i v mobilu, když se to jako přiblíží, tak přece jenom má po sobě nějakou strukturu, nějaký trupičky, nějaký důleček, nějakou, jo, jako prostě jak se to odlívá, není to úplně ideální. A tohleto, oni každý ten svůj slítek vyfotijou a ta mincovna, mám říkat mincovna nebo slevárna, já si myslím, že to není mincovna, že je to slevárna, ale budu říkat mincovna. A ta mincovna každý slítek před tím zabalením vyfotí a dá ho do veřejné databáze. A vy si koupíte ten slítek, anebo si ho chcete koupit od někoho na ulici. Jo, jako prostě někdo řekne, hele, já mám tady, se domluvíte, on chce prodat zlato, bude to levnější než od obchodníka, tak si ho chcete koupit. A podíváte se, jestli je to ta konkrétní mincovna, která poskytuje tuto službu, paráda, je to ona. Takže snadný ověření. Položíte si ten slítek, dobře si ho nasvítíte, vezmete si mobil, vyfotíte ho s velkým přiblížením, každý iPhone to zvládne nebo tak, a přes aplikaci se spojíte s tou mincovnou, to je veřejně dostupný, buď přes internetové stránky, nebo myslím, že je na to i aplikace v mobilu, a vlastně vy si vyfotíte přesně ten slítek, oni ho porovnají s těma fotkama v té databázi a dají vám hned vědět, přijde vám nějaká zpráva, ano, tenhle ten slítek je náš, potvrzujeme originalitu s tímhletím kódem, ten je tam taky vyražený a máte to potvrzený. To vypadá jako velký plus, ale bohužel je to velký minus. Aspoň pro mě, který si představuje nějaký ty nouzové situace, nějaký to utíkání v těch krizových situacích. Ty slídky, tím, že mají ty sériové čísla, plus, že dokonce tyhle ty jsou vyfoceny a je to každý ten slídek je přesně identifikovaný v té mincovně, tak oni sice dokážou říct, ano, tohle je slítek, který jsme vyrobili my, ale není tam připojený ten majitel. Ten majitel může 10x mezi tím změnit, ten slítek může 10x změnit majitele. Může to různě putovat a to. Každý si může ověřit, že ten slítek je pravý. Ale co to znamená, když ten slítek jde takhle ověřit? A nebo že má to sériové číslo. To znamená, že ten slítek není anonymní. Jde dohledat. To nevypadá jako nějaký problém, pokud si neuvědomíte ten kontext. Představte si, že někdo někoho vykradl, kdo měl tyhle ty zlatý slídky. Ukradl mu ty slídky, ten člověk to měl sepsaný, vyfocený, pokud to byl z té konkrétní mincovny, která používá tenhle ten systém toho nafocení toho povrchu. A ten člověk si to nechal prostě od pojišťovny, třeba je to pojištěný, dal to policajtům, ty čísla, jo, rozeslalo se to nějaký, co vykupujou prostě ty zlatý, co vykupujou zlato, prostě ukradli mu to a je to zanesený v systému. Stát ví, systém ví, že tyhle ty konkrétní slídky s tímhletím konkrétním číslem jsou kradeny. Teď si představte, že někdo to ukradne, má to schovaný 5 let, 10 let, myslí si, že se na to zapomněl, nebo prodá to někomu na ulici, jo, prostě pokoutně, změní to 3x majitele, vůbec to do toho systému nedostane. A vy potom to chcete koupit třeba od někoho, třeba toho člověka i znáte, je to sběratel, už jste od něho kupovali zlato, věříte mu, ale on, k němu se to dostalo přes 3 lidi, on vám prodá 5 slídků, z toho 2 jsou kradeny. A vy potom třeba někde jedete, někde vás zkontrolujou, někde si dostanete do toho systému, tam to zadají do databáze, říkám, tyhle ty slídky jsou kradeny, ale.
a máte problém vy, vám je zabavijou, vás budou vyšetřovat a vy se potom můžete soudit s tím člověkem. Většinou, když se to kupuje pokoutně na ulici, většinou si od toho neberete fakturu, ani nesepisujete nějakou kupní smlouvu nebo něco takového, nemáte nic, seberou vám to a ještě vás budou vyšetřovat a ještě budete mít problém, že tam někoho vykradli. To je jeden problém, který může nastat. Druhý problém může nastat v podstatě úplně stejným způsobem. Někdo má zlato, prodá ho pokoutně, s někým se domluví a potom nahlásí, že mu ho ukradli. A ten člověk počká 5-10 let, jak jsem říkal, anebo ho prodá někde do podsvětí, řekne, je to kradený, jo, neměl by si to jako dostat do oběhu, tak se to tak postupně prodává, až se to dostane k vám. A i když ty slídky nebyly kradený, ten člověk je prostě prodal, tak je to úplně to samé. Policie má čísla těch slídků, je to někde vedený u nějakých výkupců prostě zlata a rok, dva, tři, třeba se na to nemusí přijít, ale vy zrovna slušný člověk, dobrý člověk, můžete mít ten problém, přijdete do výkupní zlata, tam mi to ukážete. Paní řekne, moment, já jako zavolám pana vedoucího, on to jako ověří, zavolej policajty a už máte obrovský problém. Udělají vám domovní prohlídku, pokud máte i jiné nelegální věci, zeberou vám zlato, které jste tam měli, budete mít obrovské problémy. Takže to je velký problém s těma slídkama. Nejsou anonymní. Pokud mají sériové číslo, tím ještě hůř, pokud jsou vyfocený, že se to dá ověřit. Bohužel, tam, pokud máte ten slítek, který si vyfotíte a pošlete tu fotku do té mincovny, tak oni jediný, co vám sdělijou, ano, tenhle ten slitek jsme vyrobili my, ale oni tam nevedou žádnou databázi, že by třeba ten slitek byl ukradený, jo, nebo něco. To je vůbec nezajímá. Oni vám potvrdí, jo, ten slitek je pravý, ale jestli byl někde předtím ukradený nebo ne, to už vám nikdo nepotvrdí a vy můžete zhromažďovat zlato za své těžce vydělané peníze, kupujete ho třeba o trošku levnější, chcete být anonymní, tak ho kupujete na tom černém trhu, jo, od někoho a přitom nevíte, že kupujete černého Petra, který se vám vymstí, až jednou to budete chtít legálně prodat. To je další problém těch slídků. A třetí problém těch slídků je to konkrétní případ, který se stal v Polsku. Já ho znám jenom z doslechu, ale je to hodně poučný. Tak jak utíkali Ukrajinci, tak utíkali chudí Ukrajinci, bohatí Ukrajinci k nám, do Polska, různě na Slovensko. A byla jedna Ukrajinka, která prostě pocházela z bohaté rodiny, měla bohatého manžela, podnikatele, ten zůstal v té Ukrajině, aby se tam zabýval, jako staral o tu firmu, měli tam nemovitosti a všechno. Hodně bohatí lidi, až tolik, že Češi by jim jako záviděli, takový ti obyčejní. A ona odjížděla se svým jeepem, s dvěma dětma a s nějakou malou hotovostí a se zlatem. Měla měla sebou ty zlatý slitky, taky jednouncový. Nevím kolik, to není úplně důležitý. Projížděla, prostě byla do Polska a neměla tu velkou hotovost, aby ji neukradli, ale měla prostě v tom autě poschovávaný zlato, taky přeplatila se přes nějakou hranici, pustili ji v pohodě, byla v Polsku, zaregistrovala se tam jako uprchlík, nebo nevím, jak to přesně fungovalo. No a potom, aby měli nějaký slušnější bydlení, nebo chtěli jet ještě možná dál, už to přesně nepamatuju, jak mi to ten kolega z Polska vyprávěl, tak ona vzala jeden ten zlatý slitek a šla, že ho půjde prodat do nějaké zastavárny nebo do něčeho takového. Přišla tam, dala ho prostě pánovi, já bych chtěla prodat zlatý slitek, on ho vzal, podíval se, tak malý moment, odešel, vrátil se a říká, paní, ten zlatý slitek je kradený, já tam mám v počítači databázi, je to prostě kradený. Takže vy tady se mnou počkáte na policajty, já je zavolám a tohle to se bude řešit a vy budete mít velký problémy. Baba chuděrá v autě dvě malé děti, její manžel podnikatel, víte, jak se podniká na Ukrajině, napůl legálně, napůl nelegálně, nevěděla, jestli to je pravda nebo ne, tak pláč, jo. Tak jako prostě ježišmarja, já teď tady utečeš, co se mnou udělají, půjdu do vězení, co bude s dětma, vydepená, vynervaná, chlap na ní jako přísnej. A on říká, víte co, tak jeďte pryč, jeďte do prdele, já to nikomu říkat nebudu. A to ale jako ten slitek vám už jako nevrátím, to prostě jeďte pryč. Děkuju, baba utekla, odjela. No samozřejmě, že chlap viděl vystresovanou babu, která tomu nerozumí a vymyslel si to, možná chtěl jít třeba, možná třeba čekal, že ona mu ho nabídne za poloviční cenu nebo tak. Vůbec nevěděla baba, která bije, možná třeba i řekla nějaký, že to já mám od manžela, jo, to já k tomu nic nevím, on prostě říkal, abych vždycky jeden prodala nebo tak a víte, ať jsou třeba derebáci v některých těch zastavárnách, já neříkám, že všechny, prostě využil slabá ženská, vydepil ju a
normálně sprostě to v podstatě ukradl. Mama nechtěla mít problémy s policajtama, protože v té Ukrajině mají taky trošku jiné zkušenosti s policajtama, takže utekla a přišla u nějakých, nevím, přepočtu na naše peníze 50 tisíc, 55 tisíc, kolik stojí jeden ten uncový slitek. Na tohle to je dobrý taky myslet, že pokud byste chtěli používat to zlato někde potom při nějakým tom posunu Evropou nebo světem, že budete narážet i na darebáky, kteří na vás budou zkoušet různé věci. Určitě to zlato, když byste ho šli někde prodat, tak s nějakým ještě manželem nebo ještě svědkem, nedávat to z ruky. Jo? Ne, že s tím někdo odejde dozadu. Ne, protože tam může mít ten falešnej, z nějaké té osazí, který bude vypadat úplně stejně. Má tam toho krabičku, jak mu to lidi nosí do zastavárny, že za to chcou 50 korun. Jo, kupují si to děcka z hecu. On to tam má a on to prostě na vás zkusí. Jo? Vidí, že tomu nerozumíte, tak to odnese. Tam bude půl hodiny čekat, vy už budete netrpělí, nebo vaše manželka, která tomu třeba nerozumí vůbec, pošlete už samotnou. A on pak donese jiný slitek, který je úplně stejně identický, zabalený. To tak jako je, to se dá z té Číny koupit. Jenomže se k tomu vracím. Dají se koupit v Číně padělky různé kvality od nějakých 130 korun za uncovej, v uvozovkách uncovej slitek, až po nějakých 8-9 stovek. A ten je fakt k nerozeznání. Ten tisk je úplně přesně, to nepoznáte podle ničeho, akorát jak jsem řekl, ten slitek je trošku silnější. Ale pokud to nemáte v oku, pokud nemáte k porovnání dva, tak to nepoznáte. To je rozdíl třeba půl milimetru. Takže to je třetí věc, která se prostě stala. Tak jak když jsou lidi v nouzi, tak narazíte na lidi, kteří vám třeba pomůžou, pomůžou vám i zadarmo. A jsou lidi, kteří se vás budou snažit odrbat, jo, úplně. Takže na tohle to si dávat pozor a pokud na vás někdo vybafne, že prostě to je kradený, my máme to v databázi, to evidenční číslo, tak pokud jste prostě přesvědčení, že nemá pravdu, tak si tu věc vemte zpátky, ideálně nedávejte z ruky. A prostě řekněte, dobře, já na ty policajty počkám. A nebo řekněte, já jdu pryč. Ten člověk nemá právo vás zadržet, jo? Když jako někomu něco nabízíte. Takže tak, no, přeberte si ty informace, jak chcete. Investice pro zabezpečení svého života jsou nádherný téma. Já to mám hodně rád. A vidím v tom i jiný trošku niance, jak jsem vám třeba teďka řekl k tomu zlatu, než jsou úplně třeba běžný, než se tomu třeba věnují různý ty investiční portály, kde se berou takový ty hodně technické věci, takhle to je, takhle to stojí na burze, tak se to dá koupit, za tolik se to dá prodat, takhle se s tím dá obchodovat. Ale nemají do toho často zakomponovanou tu lidskou psychologii a to, že jsou lidi, darebáci jsou, jo, lidi, a budou se vás, když budete v krizi, jak se vás budou snažit odebrat. To je všechno, kamarádi. Pošlete mi na kávu, prosím vás, jestli se vám tohleto video líbilo, pošlete mi na kávu. Chtěl bych natočit takový, nebo takhle, zeptám se vás, jestli vás tohleto téma zajímá, budu za to moc rád. Pokud máte zbytečných pár satoshi za 5 za 10 korun, tady se mi teďka objeví moje lightningová peněženka, jestli ho ještě neznáte, stáhněte si Bitlify peněženku, je to velice snadné posílání buď na telefonní číslo, můžete komukoliv poslat na telefonní číslo pár satoshi, jak říkám, korunu, 2, 5, 10, jenom tak z hecu, nebo na e-mail vlastně, tam je můj e-mail, můj posílací e-mail, když si stáhnete tu, zase říkám to jenom lidem, kteří už používají Bitcoin, používají ten Lightning, ty platby, jo, jako pro vás ostatní, pravděpodobně většina lidí teďka vůbec neví, o čem mluvím. A nevadí to, nevadí, o nic nejde, pokud vás Bitcoin nezajímá, vůbec se tím jako nezatěžujte, není to zase tak důležitý. Pro nás, kteří o to jevíme zájem a kteří to máme jako takovou zajímavost v tom životě, jako další možnost, jak si platit mimo ten systém, je to výborná věc. Možná se tomu budu třeba věnovat, abych vysvětlil nějaký základy pro úplně nepolíbený lidi, protože ono se teďka už stalo, že jsou zase jako dva typy lidí. Jeden typ lidí, který se o to vůbec nezajímá, je to prostě složitý, je to zbytečný, není se tomu rozumět, je to volatilní, čili ta cena tam lítá, dá se na tom hodně prodělat, tak to je jeden způsob, jeden typ lidí. A druhý typ lidí, který zase jako se o to hodně zajímá, používá to, baví ho to, ale ti lidi zase prostě ty vědomosti tak ujíždějou, že tyhle ty dvě skupiny se strašně moc jako odjíždějou od sebe a nikdo neříká těm obyčejným lidem těch pár výhod, které se dají použít i v tom obyčejném životě, hlavně v tom boji proti tomu systému. Tady nejde o žádný postapo. Když přestane fungovat elektrika, přestává fungovat Bitcoin, nezaplatíte s tím.
muselo by se počkat, až znovu ta civilizace naskočí. Bitcoin dává smysl jedině, když ta civilizace pojede, pojede internet, všechno bude v pohodě, ale třeba systém bude zlej, bude totalitní, jo? Nebo bude prostě moc nám koukat do těch peněženek, CBDC, elektronické měny, tak ten Bitcoin se dá používat anonymně, dá se používat mimo systém. Není to úplně v základu, musí se tam udělat trošičku víc opatření, ale není to tak složitý, jak to třeba vypadá. A tím, že jsou ty platby ten Lightning Network, jak tady mám tu peněženku, tak tam nejsou vůbec žádný poplatky, teďka v tuto chvíli. Takže jsou lidi, co si jdou do hospody, jeden zaplatí za stůl piva a ti ostatní mu to pošlou z mobilu Lightningem. Paráda prostě. A zase říkám to jenom těm z vás, co už jako víte, o co jde. Rozhodně nechci vás ostatní k tomu nikoho jako přemlouvat. Ale hlavně je důležitý, že já nevím, jestli vám třeba někdy zablokovali účet jako banka, že jste chtěli poslat někomu, kdo je třeba vedený jako nějaká závadová osoba a má tam prostě ten zvoneček, jak se říká v tom bankovním systému, že mu prostě nemůžete poslat peníze a můžou vám zablokovat účet, že ho chcou vyšetřovat. Přes Bitcoin tohle to nejde. Můžete člověku poslat peníze do Ruska, pokud ho chcete podpořit, do Ukrajiny, do Iráku a nenadělá nikdo nic, to je na tím ta nádhera. Je to mezi váma a mezi tím člověkem, kterého chcete podpořit. A nebo naopak, tady bude zlé, tady bude válka, tady bude totalita a vy tady zůstanete bojovat a lidi, kteří třeba odejdou, aby chránili své rodiny, ale budou vás chtít podporovat v tom boji, tak vám můžou platit bitcoinama nějakou podporu a vy si za to můžete kupovat zase na černém trhu to, co budete potřebovat. To je všechno, co jsem vám chtěl říct. Navštivte můj Army Shop vlkodlak.cz a hlavně děkuji všem, co to děláte. Hodně mi tím pomáháte přežít v tomhletom světě. Díky vám, kamarádi. Vatacha přežije. Mějte se, ať se vám daří. Ať se vám daří vám i vašim rodinám. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštivte prosím můj Army Shop www.vlkodlak.cz. Díky moc.